Vepřový buček mám opravdu hodně rád, protože cokoliv se z něj vytvoří, tak ten výsledek je poměrně šťavnatý. Teda berme to k ostatním druhům vepřového masa. Prostě to tlusté maso, které je v bůčku, má své kouzlo. I když dneska jsem si nevzal moc prorostlý bůček. Mám ho poměrně libový. Příprava dnešního receptu je poměrně jednoduchá a dá se říci, že je i rychlá. Zabere něco kolem 40 minut. Samozřejmě, pokud byste bůček dávali do trouby, tak tam to je trošku pomalejší. A ještě taky v úvodu musím říci, že kdyby délka tohoto videoreceptu na vás byla moc dlouhá, prostě to video moc neodcípalo, tak se podívejte na můj Facebook, případně do shortsů, tam ty recepty mám podstatně rychlejší. Takže jdeme na to. Vzal jsem si vepřový bůček, který jsem nakrájel na větší kostky, řekněme tak asi 4 cm. Bůček nasolím a opepřím. Dneska vařím bůček a dobrý bůček na zelí. Ahoj, já jsem Kubíček, tak můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Jo, a dej mi like a zapni si odběr, bez toho by to prostě nešlo. Bůček jsem osolil a opepřil z jedné strany. Obrátím ho a ještě to samé udělám z druhé strany. No a potom koření, tedy sůl a pepř, do masa pořádně zapracuju. A taky to seberu z prkénka. Byla by škoda, kdyby to tam zůstalo. Ještě jedna technická, kůži na bůčku určitě nechávejte. Ona se hezky vysmaží a za druhý během vaření hezky změkne. No, je prostě taková plná chutí. Takže ten, kdo ji nemá rád, tak ať si ji radši odříze na talíři. Zapnu plotýnku, řekněme tak na 8 až na 9, to znamená, že restovat budeme poměrně sprutka. Rozpustím sádlo. Sádla dávejte přibližně půlku lžice, to bude stačit, protože bůček během restování se poměrně hezky vypotí. Sádlo nechám rozpustit a na rozpálenou pánev začnu vyskládávat bůček. A teďka restuju hezký bůček do zlatova 4 minuty. 4 minuty z každé strany přibližně. Samozřejmě každá plotýnka, každá pánev trošku jinak hřeje, takže kdyby se vám to začalo připalovat, tak to obracejte rychleji. A samozřejmě, kdyby to nebylo hezky do zlatova, tak to tam ještě chvilku na té straně nechte. A než se mi bůček udělá hezky do zlatova, tak si nakrájím cibuli. Já dneska dávám jednu cibuli a velkou. To znamená, že když budete mít menší cibule, tak tam klidně bouchněte dvě. Cibuli oloupu a nakrájím na větší kostky. Malé kostičky netřeba. Mezi tím, co jsem krájel cibuli, tak se mi bůček orestoval krásně do zlatova. A to je ten správný čas. Čas dát na pánvičku cibuli. Nasypu cibuli a restuju. Přibližně 4 minuty společně s bůčkem budou stačit. Jenom aby ta cibulka hezky zprůhodila. Nemusíte jí dělat moc dotmava. Přece jenom do jídla budu dávat zelí, bílé zelí. Tak ať to tam nesvítí jako ředitel vápenky v Chorvatsku na pláži. Snížím výkon na vařiči o 2 stupně. To dělám ze dvou důvodů. První je, aby se mi ta cibulka nezačala připalovat. A ten druhý je podle mě trošku důležitější. A to je, aby se mi z bůčku hezky uvolnilo sádlo, respektive aby se mi vyškvařil olej nebo tuk, chcete-li.
A mezi tím, co se mi bůček potí, tak si připravím česnek. Do jídla dávám 4 stroužky česneku, větší, a česnek nakrájím na tenké plátky. Česnek jsem nasypal na pánev a restuju ho kratší dobu, řekněme tak 2 minutky, jenom aby přišel o tu svoji takovou tu ostrost a pálivost. Prostě když tam v této fázi vaření dávám česnek, tak nechci, aby to jídlo bylo od něj příliš aromatické. A mezi tím, co se mi to všechno s česnekem restuje na pánvi, tak si připravím 2 jabka. Ty jabka by měly být malinko kyselější, protože ta výsledná chuť je potom, jak to říct, lahodnější, ale každý má samozřejmě jiné chutě. Takže jabka oloupu a nakrájím je na tenké plátky, případně je můžete nastrouhat na struhadle. Jabka už mám na pánvi a míchám přibližně 2 minuty, aby tak trošku jakoby skaramelizovaly. Po chvilce míchání do jídla naleju 2 deci vody a zase míchám. Cílem tohoto cvičení je udělat něco jako jablečnou přesnědávku. Prostě potřebuju, aby jabka se mi hezky rozvařily. A jdeme na ochucování. Koření tam dávám ve 2 fázích. V té první, která nastala teď, tam dávám 1 lžičku kmínu. Celého, samozřejmě cíťové, tam můžou dávat drcený. Špetku pepře, s pepřem to moc nepřeháníte, protože pepř v zelí je poměrně hodně cítit. A 2/3 soli. Kdo má rád hodně slané jídlo, třeba chodí do restaurací hodně na obědy, tak ať tam bouchne klidně 1 celou lžičku. A míchám tak dlouho, dokud jabka nejsou na kaši. A taky tak dlouho, dokud se mi voda nezredukuje. A během toho redukování nelením a nakrájem si hlávkové zelí. Do jídla dávám přibližně 1 kg zelí. A zelí krájím na nudličky, klidně můžou být delší, v tom jídle to nevadí. Nakrájené zelí nasypu na pánev a teďka, to jsem možná měl říct v úvodu, je důležité si tu pánev vzít vyšší a větší, aby zelí, které po nakrájení má poměrně velký objem, se nám na pánev vešlo. A koření, 2. fáze, 2 bobkové listy a 5 kuliček nového koření. Na pánev naleju ještě 1 deci vody a přikraju poklicí. Pod poklicí zelí s masem dusím přibližně 25 minut. Víc vody tam nedávejte, protože v průběhu dušení zelí vodu trošku pustí, tak ať tam té vody nemáte hodně. Po 5 minutách dušení se zelí trošku slehlo, takže já to jdu promíchat. Míchám tak dlouho, dokud vlastně ta jablečná omáčka neobalí zelí. A vesele dusím dál. A tady to je výsledek po 25 minutách dušení.
Zelí promíchám a chviličku nechám vyvářet vodu z pánve, to znamená bez poklice. Naposledy zamíchám a můžu podávat. A s čím nejlepší, to je samotné. A nebo s chlebem, případně knedlík, brambory nebo bramborová kaše. Přátelé, já mám hotovo a jdu si pochutnávat. Dovařil jsem to někdy kolem 1 hodiny ráno. A musím si říci, že ráno, když jsem se postavil na osobní váhu, tak ze mě ta holka neměla moc radost, respektive já teda z ní. Dneska se mi to povedlo, nechválím sebe, jak jsem vynikající a dobrý kuchař, ale chválím recept, jak je perfektní. Přátelé, dejte mi like a zapněte si odběr. Dolů pod video do komentářů něco napište, třeba pokud jste jídlo připravovali podle tohoto receptu, tak zda se vám povedlo a zda vám chutnalo, anebo tam napište svůj vlastní recept. Přátelé, já se s vámi loučím, přeju vám dobrou chuť a nikdy jindy zase uvaření, na které se dnes už zase hodně těším.